On si každý z nich myslel, že je úplně jiný než ty ostatní. To ostatní, že je jenom takový Auschwitz. To je od nich to slovo. Auschwitz. Oni třeba najednou byli takový hrozně hodný a slušný. Ale říkali, já tě můžu skopat. Ale mně se teď zrovna nechce, já na to teď zrovna nemám. Na to si musel říct, tanky. A oni se ti dívali do očí, jak to myslíš. A když poznali, že si ty jejich dobroty nevážíš, tak dostali takový hněv. No, byl. Tak ti takhle, já s tebou po dobrým, já tě nebiju, ty mě nemáš rád. No tak počkej. A pak tě teprve skopali,